Tak, my vás vítáme zpátky u finále z Bracketu, uh, Hardstone střední škol, turnaje v České Lípě. Já jsem takhle koukal na hrnky, protože Dolík má hrnek z Hardstone, ne, nemá. Dolík, dolík má hrnek s Hardstone logem, Do pytle. Dolík má hrnek s Hardstone logem, zatímco můj hrnek je čistě bílý, což je fakt smutný. Ale aspoň teda jako vidíme, kdo je tady preferovaný komentátor a kdo je méně preferovaný. Ne, kdo má skvělou ženu. Zároveň teda bychom rádi, než začnou naši dva uh, finalisté uh, hrát, tak bychom vám představili nějaký ceny, které tady během dnešního dne jsou uh, pro naše hráče a asi můžeme začít dolíku. Co třeba to je to tričko, kdy ukázal? Určitě, zkusím ukázat tak. Myslím si, že to je dobře vidět, takhle. To je Vidíte? ac 3 myslím. Je to Assassin's Creed, je to tak? Jo, to byl ten, uh, to byl ten díl s Kenwayem, ten byl jako fakt dobrý. Assassin's Creed 3, tady píšou. Myslím. Tak, to je jedna scéna. Pak tady máme, uh, uh, pak tady máme uh, podložku, Heart of the Swarm podložku od Styli Series StarCraft, ta je taky moc dobrá, já jsem ji teda tak nějak bohužel, já jsem ji původně, já jsem původně dokonce jednu i dostal pro svoje fanoušky, abych ji rozdal, ale moje žena mi řekla, že ne prostě, <laughs> takže, takže na byla největším takže, fanouškem, takže, takže já se umlouvám svému chatu, ale bohužel tato podložka již jako není a prostě jako leží aktuálně na stole můj ženy, <laughs> která jako aktuálně používá. A, a další cena. A, a tady máme potom asi tu nejcennější a to jsou a od HTCčka Bumbasy. Jo, Ono je vyklíčovaný, protože HTC má uh, zelený, hodně hodně jako brutálně zelený logo. Uh, a jsou to takové přenosné uh, bluetoothový repráčky, které jsou fakt super. Já třeba je používám taky u svého HTCčka. A vítězové si budou moci vybrat uh, jakoukoliv cenu. S tím, že vítěz se samozřejmě vybírá jako první, tak to mm -hmm. postupně prostě pokračuje dál. Tak jo. Dolíku prosím tě, kdo bude hrát uh, naše finále Loser's Bracketu? Takže finále Loser's Bracketu bude hrát Tomasino proti Leštinářovi. My jsme se, já jsem se byl právě optat, jak to je. Tomasino má nick, Tomasínko je na Playzonu. Takže proto my to máme takhle. Uh, jinak teda deky aktuálně nám přišly, takže my i můžeme říct, co, co jaký hráč bude hrát. Takže Lešo, Leštinář. Finář hraje Druida, Palagina a varloka mm -hmm. a Tomasino tak hraje Šamana, Prísta a Mága. Oh. A kluci už se teda pouštějí do souboje, nestrácejí ani minutu a my teda vidíme, že Tomasino si bere oh. hnedka na začátek svýho Bloodlust Šamana. Takže dámy a pánové, Midren Šaman s Totemama proti Leškenářově Secret Palaginovi, tak pokud tohleto Tomasino vyhraje, tak bych řekl, že tohleto bude fakticky stát za to, mm -hmm. protože Šamana vydáme na český turnajích ještě méně než Rogunu. Mm. A to už je teda fakt co říct. Mm -hmm. A zároveň, zároveň, pokud se podaří s tím balíkem něco vyhrát, tak to většinou vás spíš jako zázrak, anebo spousta RNG. <laughs> Takže jdeme do toho. Je vaším favoritem v chatu Tomasino, anebo Leškinář, který se tváří jako, že pořád něco leští. Nechám na vás. Tak, Dolíku, jak to vypadá? Co ten kezan? Bezajímavý. Tak Kezem by tady mohl opravdu, ne asi vyloženě zvrátit, ale trošičku pomoc tomu Tomasínovi, je podle mě hodně dobře, že ho má takhle na začátku. Protože určitě z něj ještě vytěží. Uh, pokud jsem dobře viděl, tak zahráně byl první Noble Sacrifice, je to tak? Hmm. Vidím dobře tu, podíváme se, je to Noble Sacrifice. Což samozřejmě trošičku stopne Tomasína. Tomasíno teda kojí... Uh, A teďko to tém golem. Tuskana. A co z toho vyleze? Je A to ten golem? Teď to říkám, teď to říkám, není co řešit. Já se omlouvám teda, mm. já jsem jako nechtěl být, tak zasáhnout do hry, když můžu, tak jako proč ne, že jo? <laughs> Ovšem Leštinař na to má skvělou odpověď, on mm. takhle vytradí krásně, tím pádem nejenom, že Shield mini Minibot má Divine Shield, ale navíc má i Taunt. Má nasazenou zbraň. Tuskar samozřejmě umírá na Noble Sacrifice, který je nasazený. Další kolo navíc, ten Shield Minimode, může být ještě trošku hustější tím, že se dostane plus jedna, plus jedna, respektive zní se na tři trojku. Teďka by měla být vtipný, kdyby a, to Tomasino přečet. A mhm. vypadá to, že to fakt přečet. A další kolo bude hrát toho Kezena. Hmm. Protože on ví, že když hraješ ty secrety takhle na začátku hry, tak to většinou bývají ty valuable secrety, že to bývají avenge, bývají to právě noble sacrifice, mm -hmm. a nehraješ prostě spirity jen tak jako. Takže je možné, že tohle to bude docela uh, docela zajímavý a tím pádem teďko bude Tomasino krást na z prázdného boardu uh, přeskezená tu noble sacrifice nejpravděpodobně. chce hrát teď, tak, jo? no. Každopádně Leštinář je na tom hodně dobře. On do toho tempa tu to opravdu zahrál a najednou tam má 3, 4, 3, 3, zbraň, secretu, takže on je na tom opravdu hodně dobře. jako dneska nevidíme vidíme ke Zanku, což možná je docela jako škoda. A v každém případě teda to má trošku developnout ten board, ale tohle to je strašný. Dáme hmm. Dámy a pánové, jeden John Cena, tak je problém, ale je dva. <laughs> Tak to je fakt postrav každého wrestlera a možná, že i nejenom jeho. Mm. Protože tohle to je fakt strašlivý. Jediná ta pravda je, že ten druhý uh, uh, challenger nebude mít asi úplně moc co tahat z deku. Mm, protože všechny kryty už padly. Přesně tak, možná uh, Sacrifice tam bude, druhá, všechno tam bude. <laughs> tak a teďka co ukradnul, co zbylo? Takže leští byl Avenge, to znamená, že Tomasíno si ukradl Noble Sacrifice. Mm. Teď už se jako na Sacrifice toho tolik nedělá, protože mm. je tam ta jedna jednička, která na to umře. A Leškinář vytahuje je naprosto všechny sekrety ze svého balíku, a tím pádem tato hra vypadá, že teda je v těžce v režii Leškináře. Mm. jediný co mi napadá, že by mohl to masku teď zachránit, tak je. O, Elemental Distraction. Jedině. Otázkou je, jestli to Hex prostě zahrát. No? Mm. Hex určitě má význam, jestli bude chtít hrát to nevím, protože přece jenom je tam ten competitive spirit, takže by se z toho stali jedna dva žáby. On si jde pro Tuskara, který se mu bude snížený HP mít na jedna, z toho vypadne teda Spell Damage Totem, který zatím taky nic neřeší. Jo, no, ta žába, dokonce ta žába je schopná zabít toho tu skara, což je taky docela jako mazec. Mm. No a teďko prostě jednu, že proč tam, proč tam teďko nepoložit toho druhého challenger? Proč ne prostě? Já upřímně jsem spíš proto, aby zahral Keeper Full Domain Master for Better, protože mohl vytřídit tu tředíčku zbraní, Keeperem si mohl zvětšit tu jedno-dvojkovou žábu na tři trojkovou, všechno by vytřídil a ten board měl development mnohem líp. Ke si pak je teda náš hráč se rozhodnul zahrát toho druhého. A... Challenger, Challenger. A Repentance už byla zahraná, že ten Doktor Boom tam bude svěží a funkční. A teďko maximálně ten jo, vlastně on má toho keepera. má stále keepera. Tak to je fakt nelidský už teďko. De facto jako byla škytář má odpovědi na úplně všechno, co hmm. bude potřebovat. Pokud se bojí těch bomb, tak ještě může hrát master, tradeovat ty bomby postupně nějakým způsobem. Hmm. Storma. No, Tomas, Hex, a Storma. Ten... Hex a Storma. Hex a Storma řeší spoustu věcí. Mm. Problém je, že pokud zahraje i ten druhý Hex, tak on už nebude mít na Tyriona a bude muset doufat třeba v erčok. Jeeves. Jeeves který teda neřeší vůbec nic. On teďka potřeboval nějaký plošný clear. Tak ještě podíváme se, kam všude dopadnou bomby. To padlo... To padlo, to padlo na medibota, který umírá. To padlo krásně. Redemption, který už je teda Noble Sacrifice. To bylo hodně důležitý, protože on druhou bombu přesně může rozstřelit o Noble Sacrifice. Ale ta už je do faceu, to už není to, co by určitě chtěl vidět. Ale počkejte, když teďka zahraje uh, Windlorda, tak vytraduje 4. Jednu trojku. Mm. Jednu, jednu uh, a... a pak no, Je pravda, že já se nemá úplně moc na výběr, uh, protože tam všechno přišel ten Tyrion mm. a on ten hex potřebuje na toho Tyriona, takže vytraduje asi 4 trojku, a bude face. face a prostě nechá si to zabít. Mm. Bohužel v momentě, kdy tam přijde teda ten Tyrion a přijde i s tou Avenží, tak uh, Leštěnář teda bude ohromně na koni, protože bude to mít hrozně moc. A tady dokonce Leštinář může zahrát Low Teba společně s Master for Battle Aveng. Hmm. Tím extrémně developně ten board. A toho tyra si klidně může podržit, protože on ho nepotřebuje? On nepotřebuje vyloženě mít tound. A ta board presence teda na straně Leštináře je enormní. On dokonce kýpuje uh, Master for on Battle. Tohle nepotřebuje spát teď. Hmm. Má takovou prezenci, že to je úplně. Uh, že je na tom strašně dobře. To uh, Tomáš si to má na ruce jednu totálně mrtvou kartu, a to je Juice, který tam mm. nedělá vůbec nic. Když bude jako chtít hrát ten Hex, tak nebude mít potom Hex na toho Teriona. A když teď bude chtít hrát ty uh, vlky, tak ty vlci toho moc nepochytají. No. Takže prostě teď je jediný, co, tam, co tam vidím do líku, tak mm. je teď vlky. Lešky náš to potrajde, u tebe má tím kýprem. A další kolo přijde Tyrion a to do topdeckne stormu. A To je opravdu jediná board. varianta. Celý board sundá tou stormou. Hmm. Doktor Boom, Ty, to jsou masakrální dropy, co tam Leštinař teďka hází, protože byl to jeden mistr do za druhým, low tap, má Tyriona, má Doktora Booma, to prostě nemůže být schopný Tomasinu v životě ustát. Tak uvidíme tu stormu teďko. A nebo ne. Jak jsi připravený? Ten přijde jednoznačně. A, A je Storma tady ta přichá... Storma! Ty blá, tak to je top, deck jako prase. Ovšem je tady otázkou. Uh, On je tam Avenge, že jo. Je tam Avenge. Je otázka, jestli tohoto je schopný to ještě pořád nějak jako držet. Hmm. Protože Lowtep naroste do obrovských hodnot. Takže Lightning Storma přichází. Uh, Loutep skončí teda 8-4, což je strašně moc. Stále žije. Ale by stačilo něco jako je Blessing of Kings nebo zbraň. Číslo 5 stále a je žije, tu. A již je než nežije, tu. takže bohužel to jde za to To bude za to to, bude za to byla taková instantní karma v porově, v porově Quicksil, uh, True Takže tam může vrátit zpátky to jednu výhru. A zatím pádem Leškinář <laughs> se odnáší první vítězství v této BO5C. Takže Tím leštinář my už teda neuvidíme teďko uh, od uh, leštináře leštináře toho paladina. A má už akorát druhý dávár No, zatímco teda Tomasínu ukázal svého šamana, uh, takže Leštinář už ví, proti čemu bude aktuálně hrát, pokud se on znovu potká toho šamana. No uvidíme, co bude dál. Co teďka si pěkne Tomasínu? Jestli Je si bude znovu. Jo, ze strany, ze strany leštinaře vidíme druida. A ještě že Tomasino ještě nad tím přemýšlí, co by si měl piknout. To je celá otázka, no. Jako druid, druid od... Uh, ještě jednou. Druid od... Uh, leštinaře. Leštináře A Tomasino tam má mága varloka prísta. Mága šamana prísta. Maga šamana prísta. Hmm. Co si vzít proti druidovi šamana? Šaman Kantro je, Kantro je druida, dost brutálním mm. způsobem. No ale teda Toma, Tomasino samozřejmě teda ty piknul jako svého uh, druida, a ten obrácený? Uh, ne, leštinář druida piknul. Tomasino si bere toho midrange, uh, midrange, uh, teda midrange, tempo mága, který hraje jeden ice block, jeden, jednu mirror entity, jeden counter spell. Uh -huh. A to je asi všechno. A to je všechno. Všichni skvělí, jsme tam dělali. Takže jdeme do druhé hry, kdy teda Tomasino má ještě teda jednou to řeknu toho tempomáka a zakonce Leškinář, tak hraje toho svého uh, kontrolní... No, kontrolní, prostě hraje Midrange druhý, Tak. To je všechno, co bychom k tomu jako řekli. Mm. A Leština začíná opravdu nádherně, protože je tam aspirant, který pokud by umřel, tak může pokračovat Raptorem, pokud neumře, tak se ne pokračuje pilot shredrem. O, oh, a to je krásný top deck teď pro Tomasina. Mm. Ten Frostbolt je strašně důležitý. Leškinář, ano, má tam toho Raptora, ale ten Raptor může dostat už nějaký má uh, ránama od toho flame Maker. A, a jakože tu... dost možná dostane. Přesně. Flamemaker, coin a uh, image. Což je naprosto skvělý, to přesně. Ten pomák chce se dostat do takového momentu. Tohle je jeden z nejšilnějších třetích kol. Takže přichází coin a kam bude pálit? Jedna. Jedna dostal a teďka by to chtěl ještě, aby se druhej. A tak a umírá, přichází Teďko Teď to samozřejmě umře ten swipe, který tam Laška nás mm. má, nicméně jako s tím nemůžeš jako nikdy pořádně počítat. Mm. A teď tam ještě pořád zůstává to jedno zrcátko, který bude chránit uh, a aprentíska může líznout nějaký další dvě karty. Ten se v pohodě. Zatím bych řekl, že, toto, že to oba dva hráči mají celkem jako hodně, Uh, dobře rozehraný. Mm -hmm. A ať tam má odpovědi na všechno, tak asi to asi má těch karet spousty. Mm. Leštinář, jak se můžeme podívat, tak hraje Felida, to znamená, dá se očekávat, že teda nakonec nepůjde o midrange druida, ale půjde o toho agresivního druida, který teda uh, se snaží prostě co nejrychleji zničit oponenta. A je dost možný, že v příštím kole uvidíme Felidura. Jo, teďko se na tom asi nevychodí sami secrety na ruku. Swipe tak. To vypadá na druhý swipe skoro. To znamená, hmm. že oba swipey by byly zahrány. Následoval bude určitě druhý do the Saber. Samozřejmě další varianta je zahrát Shredra, a zahrát druhý do the saber. Of the saber a prostě nechat Tomasína, aby byl ten, kdo tady bude klírovat. Je fakt, že co čekáš teď, prostě Farbo za sedm? OK, hmm. to, to, to mě jako netrápí. Nevadí, že jo. Hmm. se nakonec stejně swipenout a... Hrát to definitivně. To, to dál. Takže Druid of the Saber se schovává do steltu. Přidává si plus jedna, plus jedna. No, a jak to je na tom Tomasino? Tomasino aktuálně může zahrát Shredra, ovšem nemá k tomu úplně optimální follow-up. Může zahrát Counterspell Mirror Entity, což hmm. může dát nějaký doufání, že padne něco velkého na jeho stranu. Uh, Ale se to tam vypadá líp, hmm. Takže přichází Shredder. i s těma zrcátkama. Hmm. Tak a teďko ruty. A ruty jsou schopný, že by tím tradeval to zrcadlo, to asi úplně ne. On může tím tradeovat toho šredra S abilitou. S abilitou samozřejmě. S abilitou to může protradit. Případně může zkusit si vysvonit dvě malé jedna jedničky. To vypadá, že třeba uvažoval nad tím, nad tím Ono je klidně možný, že zahrát něco furt jako... může zahrát, ale... Přesně tak, může zahrát Filgrimra s abilitou, pro příklad. Případně může vyhodit i, i toho šredra společně s Raptorem. Nebo může i šredra Living Rooty, abilitu, aby teda tradil. Takže abilita přijde jednoznačně, to už víme. A přichází šredr. Doslova. Doslova. A já jsem si jestli teda ještě i ty Living Rooty. Jo, jenom Ouza, tak je hmm, fakt, oza že Ouza, Ouza je o... příjemná. No, na pro, pro Leškináře, že jo? Samozřejmě, samozřejmě pro Leškináře. Teď je pravda, že uh, Leškinář má sice jakoby docela veliký bord, ale pořád má to vlastně 25 životů, mm. což se je tak jako snad, snad nezabí, Ale ten doktor Prásk, který tam je, to je něco strašlivého prostě. Mm. Ten doktor, který tam teď přijde, tak myslím, že je schopný celkem v pohodě uh, vytradovat i se špatnýma bombama spoustu věcí. Ale to má to vidí No je otázka se defenzivně. A mm. Ale tam teda counter spell. Zajímavý. Savage Roar. Kdybyste nechal zlákat na Savage Roar. Takže Living Rooty určitě teďka procnou counter spell. A dost možná následně uvidíme konečně toho Fell Což teďka si myslím, že bude Tomasino hodně smutný z toho, že právě zahrál ten Fireball takhle, jak zahrál. Protože ten Fell na něj bude hodně nepříjemně koukat a bude ho tam dost strašit. Hmm, tak to je zajímavé, že se Leškinář rozhodnul nehrát ten ror, i když teďko dostal, i když teďko, zjistě, i když teďko už jakoby tam někde ten counter Je pravda, že by z něho měl docela velkou Jo, on by nebo hrát toho potom. Uh -huh, uh -huh. Jasně, už to chápu. Tak to už je pak jako preferenční záležitost, že jo. Co z toho chceš zahrát víc, nebo míň. No a co je tady dost smutný, to GG, Že ne? je to nejpravděpodobně GG. Uvidíme samozřejmě, jak ještě dopadnou arkán misálky, ale pokud dobře, tak je to 10, 13, 17, 20, 22 damage, což by mělo být přesně detail. Hmm. Samozřejmě, pokud arkán mysejlka zničí jednoho z dvou milionů, který může zničit. No, ovšem, takhle je to jasný. <laughs> Ta forsa jde tam ještě. Hmm. A druhá forsa tak to je dost Teď je to naprosto jasný, protože on může vyzkoušet Counterspell přes Force of Nature. A pak má i tak letal. A pak má i tak letal přes Savage Ta Takže Leškenář si krásně vyleštěl vršek balíku a teď to mm. je, je schopný zabít svého soupeře. On možná akorát přemýšlí nad tím, jestli tam třeba náhodou není X-Block. A jasný. bude asi velmi překvapený nad tím, že tam není, takže prostě jednu teď zautočí, dá Tomasinovi hrozně by damage. Mm. A Tomasino to ani nechce dokončovat, končí dve a Leštinář teda vede 2-0 hmm. a tím pádem mu zbývá vyhrát už jenom se svým varlokem. Je to teda ten hendlock nejspíš, který jsme viděli, jestli si dobře pamatuju. Jo, byl to ten, který jsme viděli v minulý řem. Leštinář tam to to má toho handlocka, teda s tím handlockem potřebuje vyhrát proti šamanovi, proti prístovi a proti mákovi. Mm -hmm. Tak řekněme, že tam jako veliká výzva je ten šaman, který podle mě to má proti handlockovi mm -hmm. jako fakt strašně dobrý, díky těm hexům mm -hmm. a herčokům vůbec jakoby všemu, co, čím se schopný toho handloka zabít. Ale Tomasino si bere svýho oh. hmm, to je docela bozy. Uvidíme, jestli Tomasino v bude schopný se vypořádat s tím, co na ně bude sypat leštinářů v handlock. Tak, z začátky, oba hráči. Je to já teda rád vidím, že má Tomasino konečně normální ruku. No dobře, tak teď už zase ne. <laughs> Ale tím jsem jako chtěl říct, že my jsme už u něj viděli prostě ruku, kterou nemohl vůbec hrát, jo? Mm, mm. A teď nějaký dvojdrop třeba? Ne, ne <laughs> prostě ne, ne. ne. No tak teď to má ten handlock daleko lepší, že jo? Protože mm. ten má spoustu času a spoustu prostoru na to hrát si svoje tapy, nalízat si nějaký pořádní karty a dát tam prostě třeba dráčka, podráčkové gianta a mm. tak dále. Tady to vypadá, že se to už, už tam chtěl to Inger byli Master pak si to rozmyslel, kdyby náhodou přišla Dark Bomba. Jak vidíme, tak určitě udělal dobře. Leštinář teda tapuje trošku smolně, žádný drak, žádný Giant. On by ho opravdu potřeboval, protože v příštím kole by měl na tom manu zahrát. Ať draka, tak... A, krásně zvršku Twilight Drake. A jediná otázka je, co chceš hrát. Hmm. A teď jako fakt bych nad tím uvažoval a... Já bych ho stejně hrál. Do Já bych ho hrál, protože by měl tempo a Inas by se toho takhle v early neměl jak zbavit, nicméně mm -hmm. teda leštinář se rozhodnul zahrát to jinak, vytradeoval to akorát tu dragbombou a teď když Tomasino viděl tu dragbombu, tak může v pohodě zahrát toho uh, blade Mastera. Je to tak. Uh, ten blade teďka už neumírá, téměř nic, co leštinář má. Uh. To tino může teda pokračovat s tím buffováním, takže nevidíme takový souboje těch čtyř útových, útokových minionů, jako já mám víc HP, ne já mám víc HP. Jo, zápas metapodů. Zápas, no, a jsme a zase u toho... a, teď, a jsme zase u těch metapodů, uh, tady máme asi Silvana Sterla, je to je úplně šíleně mm. dobrá. Ta, ta teďka, jak celý spývá. ten board bude diktovat podle toho, jak chce leškinář a to Massino by teď úplně ideálně nejradši zahodil celý board. Mm. do té silvy, protože ta asi skoro vždycky něco ukradne teďko. A s možná se dostaneme do fáze, kdy třeba uh, ukradne i cíleně, protože pokud by Leštinář útočil s tou silvou do uh, do Injured mastera, tak si dostane na jednom životu, on si drží Mortal Coilu, takže by si vlastně mohl zabít tu silvena s Mortal Coilou. A jinak byla tam jedna play. Vytradovat toho draka a zabít tu silvu holy holi, holi uh, tím Lightem. Jo jasně, nicméně hmm. to teda nakonec uh, to maschno jakoby pouští a jde opravdu hodně agresivně face a teďko bude trošku trpět, možná trošku víc bude trpět Teď se trošičku divím, že netradil tou silvou jednoho z těch dominů. No, Víš co, stejně mu to vyšlo Tohle, tohle vyšlo krásně to vyšlo. Vyšlo. Hmm. On, on to hmm. nepotřeboval řešit do líku. Hmm. on mu to stejně vyšlo Je to pravda Jo, a když prostě hráč ví, že mu to vyjde, tak nepotřebuje okolo toho <laughs> To je fakt tak, každopádně teda, mám dost velký damage output příští, output příští kolo. Věřím, že Tomasíno teda to bude muset začít řešit uh, pomocí Holifiru, protože by taky hmm. klidně mohl umřít. Leštinář má aktuálně 8 damage aktivních, přes Sovu má další 4, to je 12. Přes Hellfire On má... the face. Jo. Oj, on the face. Je to bolsy, ale je pravda, že on, když teďko udělá Leštinář chybu a položí tam třeba lečera, tak on si ho může vzít, hmm. dát mu za tři damage a ještě mu k tomu chybí už Ovšem tady přichází coin Jaraxus. a v tenhle moment já si troufám říct, že Tomasínu prohrává. Protože v momentě, kdy je Jaraxus na stole, tak Priest už není schopný ukontrolovat to, co se, tak se tak není tak To prý. je easy teď nefarián do, do, paktu, že jo? Jo, jasně, to je pohoda vlastně. To, to hmm. je jaký šlo, jako. <laughs> No nefarian tam není, no. tam bohužel není, tím pádem uh, leštinář je příští kolo nejpravděpodobně mrtvej. A tím, teda pardon, Tomasino je nejpravděpodobně příští kolo mrtvej. A je dost možný, že my se dočkáme 3 ze strany leštináře. Wow. Tak to jsme tam nečekali, na mm -hmm. tohleto. No, takovýhle Je react. to tam, je to tam, tady vlastně Tomasino nemá absolutně nic, jak se toho bordu zbavit. Leštinář má 11 damage přes sovu uh, 15. Tomas si to uvědomuje, koncíduje a tím pádem v finále Losers Bracketu tu dopadá 3 -0. Pro hráče jménem Leštinář. A říká se, že dobrý komentátoři by měli vytvořit příběh okolo člověka, který prochází turnajem. Ale Leštinář se vytvořil sám. Ale nemuseli a on se vytvořil sám právě díky Mazec. tomu, že Leštinář, my jsme ho vlastně viděli v té skupině, uh -huh. on vypadnul v top osmičce. Hnedka v prvním kole. V prvním kole proti... O, no, a teď ten proti komu? Uh, nebyl... To už, to už je nepodstatný. To už podstatný, prostě je potom v prvním kole. Potom hmm. s potkal svého rivala ve semifinále Luze z Braketu. Kterýho a potom porazil. proti Kropinu. A teďko najednou chytil i Tomasína uh, ve finále Luze z Braketu. A jde do toho grand finále. Kam teda možná, kam by se teoreticky asi dostal, protože by ho hmm. vyhodil Bárny. Takže ze, zajímavá cesta, rozhodně turnajem. A já se teď strašně těším na to, uh, jak to bude vypadat to finále. Hmm. My můžeme už říct jednu věc 100%, my můžeme pogratulovat Tomasinkovi k třetímu místu, který teda aktuálně, řekněme, nevím jestli vybojoval, spíš tak nevybojoval, ale prostě třetí místo má, uh, určitě zaslouženě. No a my se teda během pár následujících minut pustíme do samotného grand finále okresního kola středoškolské ligy uh, zde v České Lípe. Takže dámy a pánové, nikam neodcházejte, čeká vás za zhruba pět minutek samotný grand finále.